ročník přípravný, který přesto už nám vycestoval na první soutěž a tam nám obsadil. Je to úplně jedno, já vám potom řeknu, jak skončili, ale ty děti na té soutěži to odtančili tak, jak měli. Nikdo se nerozplakal, každý věděl, kde sedí porota a kde sedí diváci, nikdo se nestratil. A to je to, co potřebujeme při těch prvních soutěžích, aby děti zvládly. Takže veliký potlesk pro perníkové chalaušky, které za sebou mají soutěž v Rychnově nad Kněžnou, kde kategorii mini děti obsadili nádherné čtvrté místo. Takže jim to a uvidíte choreografii s názvem Perníková chaloupka. Nahoru a ukloníme.